Liberec na Slávii prohrál nakonec 1-3, o spokojenosti samozřejmě Luboči nemůže být řeč, ale kde se vám ten relativně povedený začátek, kde se vám to zlomilo? No tak já si myslím, že v tom úvodu právě, nebo v tom prvním poločase, protože tam si myslím, že jsme velmi dobře bránili a nepamatuju se do toho gólu, že by Slávie měla nějakou šanci. My měli dvě a prostě na to, když chcete na Slávii uspět, tak aspoň jednu proměnit musíme a místo toho, aby jsme teda třeba vedli v tu chvíli, tak jsme vlastně do poločasu šli s mankem. Je, nebo byl podle tebe i problém v okamžiku, kdy jste v prvním poločase získali míč, do protiútoku jste šli pouze ve dvou, ve třech. Proti Slávii je to málo? To nešlo o to, že jsme šli ve dvou, ve třech, ale my jsme prostě nebyli. Věděli jsme, že Slávy má výborný ten repres a říkal jsem, že musíme být vlastně kvalitní po tom zisku míče, vyhodit to rychle z těžiště, využívat spíš křídelní prostory a my jsme to spíš řešili individuálně průnikama, ty míče jsme ztráceli a de facto z toho rekrutoval i ten první gól. Téma Miroslav Stoch, bavili jsme se už v tom minulém zápase, dneska z toho bylo nějakých 35 minut gól, kdy bude 100%? Tak já myslím, že u mě se to zlepšuje a jsou druhy různých zápasů a dneska to bylo hlavně v tom úvodu o té defenzivě, o té pracovitosti dozadu a Míňo víme, jaký má kvality hlavně do ofenzivy, takže určitě jeho čas přijde a i ty zápasy, kde dostane daleko větší prostor.